4 začal zvonit požární alarm na Zlaté dráze v Chebu. Čau! Tady Tom. Tady Peťa a my vás vítáme u videa Soustředění na Zlaté dráze. V dubnu jsme s naším oddílem byli na atletickém soustředění v Chebu. Nedopadlo to úplně podle plánu a to se dneska dozvíte. Vše to začalo cestou vlakem, kdy jsme si pomalu ani 2 hodiny nemohli sednout. Když už jsme konečně přijeli, ubytovali jsme se v jednom takovém nejmenovaném hotelu. Emergency hotel. O tom víc až později. Všechno vysvětlíme. Ubytovali jsme se, šli jsme na trénink, bylo to super. Byli jsme, nebo minimálně já jsem byl poprvé na Zlaté dráze v Chebu. Není to úplně zlatá dráha, je žlutá, ale je to jediná taková dráha na světě. Hned potom jsme se šli naobědvat a po krátké pauze byl hned trénink. Večer jsme si měli možnost nakoupit nějaké jídlo a pití. Já jsem teda si nic nekupoval, ale to je jedno. Já jo. A také to pokračovalo i druhý den. Abyste si nemysleli, že soustředění je jenom o sportu. Není to tak. Užili jsme si i spousta zábavy. Třeba například jsme každý večer hráli flašku. Bylo to super. Bylo to super, přesně tak. Kámen úrazu byl 3. den. Vše bylo úplně v pohodě. Ráno jsme vstali, chvilku si povídali. A pak to začal zvonit požární alarm. Já jsem si myslel, že je to normální obyčejný budík. Ale po pár vteřinách nám došlo, že to není tak úplně pravda. Byl to požární alarm. Vyletěli jsme z postelí jako rakety. Já byl samozřejmě ještě v pyžamu a bos, protože se mi absolutně nechtělo stávat. Nebyl jsi sám. Vzali jsme s sebou i pár kamarádů. Zdravíme Davida! Chtěl jsem být ve videu, tak tady to máš. Jak jsme říkali, že jsme vyletěli v pyžamu, venku bylo 4 stupně Celsia. Bylo to strašný. Oba dva jsme byli úplně vystrašení. Bylo to příšerný. Přijeli tam asi 2 nebo 3 vozy hasičů. Hasiči prohledávali každý pokoj. A nakonec zjistili, že to byl pokoj jiného oddílu, takže naštěstí jsme to nebyli my. ano, no jenže to nebylo všechno. Nestalo se nám to jednou, nestalo se nám to 2krát, dokonce ani 3krát, ale 4krát. Když se nám to stalo po 4., tak už jsme se tomu i jako v podstatě smáli. Zbalili jsme se a odjeli jsme. Ale to už trošku předbíháme. Ten druhý až 4. alarm způsobila naše skupina, náš oddíl. To bylo strašný. A přesněji, druhý alarm jsme způsobili my. Alespoň to se myslelo, protože na detektoru kouře nebo ohně byl nasazený igelitový pytlík, který tam už byl, když jsme přijeli. Snad si o nás nemyslíte, že jsme to tam dali my. A za nás tam jeden takový nepříjemný pan správce seřval, jak si to vůbec dovolujeme. Potom se to řešilo s městem, protože ten hotel patří městu. A potom se nám přišel ten pán správce omluvit a po telefonu se nám omluvil i nějaký člen městského zastupitelstva. Oba dva jsme byli vystrašeni, že jsme tu celý náš oddíl. Ano. Bylo to příšerný, opravdu. Pamatuju si, že v tu chvíli jsem měl tep 170, což není málo. Když už to bylo po 3., naše trenérka se rozhodla, že prostě odjedeme pryč. Zbalili jsme se a druhý den jsme z toho hotelu odešli, dali jsme si věci do auta, do dodávky a šli jsme do města na náměstí. Opět můžeme vám si dát fotky, několik jich máme. Bylo to krásný, byli jsme tam i s kamarádama, potom jsme šli na trénink, ale než jsme přišli na to náměstí, šli jsme kolem toho hotelu. Zvenčí jsme slyšeli, jak ten alarm zvoní. Další. A ještě jsme vám zapomněli říct, že vlastně požární systém tak byl rozbitý. Ano, v Nebyla celé to budově. ničí vina. Takže to byla taková úleva menší. A abyste se nemysleli, tak mezi těma požární alarmy jsme samozřejmě chodili normálně na tréninky. Ano. A jinak bylo to tam prostě úžasný, kromě těch alarmů. Protože nás to budilo třeba ve 4 ráno. A to se potom moc trénovat dobře nedá. Bylo to moje první atletické soustředění a
jak říkám, na ten alarm, tak to bylo úplně úžasný. Já už jsem měl sice soustředění jedno za sebou, ale na tohle to jen tak nezapomenu. Přesně tak, vzpomínka na celý život. Ano. Abychom se vrátili k tématu, poslední trénink jsme si odtrénovali, šli jsme na vlakové nádraží, odjeli jsme zpátky domů. Abychom nemluvili pořád jenom o alarmu, něco málo vám tady popíšeme. Třeba Náš hotelový pokoj. Byl to úplně obyčejný pokoj s požárním systémem, 3 postelema. Vlastně my jsme měli jenom 2, protože nám jednu sebrali. Skříně, stůl a normálně prostě takové vybavení. A tady kolega vám popíše naše tréninky. tréninky byly skvělé, byly vyčerpávající, ale člověk potom má dobrý pocit, že trénuje. Trénovalo se 2krát denně a každý trénink trval přibližně 2 hodiny. Trénovali jsme tam všechno možný, od sprintu přes výdrž, oštěp, skok, kouli, cokoliv, co si vzpomenete. K dispozici jsme měli jontový nápoje, který nám dost pomáhali, nebyli jsme po nich tak unavení. Jeden trénink nás měl dokonce na starost jeden z největších českých atletů, rekordman České republiky v běhu na 100 metrů. Máte ho v jednom z našich videí, označíme ho tady v kartě, někde tady. To video, ne toho člověka. Abyste si nemysleli, že jsme jenom furt trénovali nebo prostě dělali úplně něco jiného, tak jsme taky si třeba na pokoji povídali. Já jsem většinu času teda jedl. A to byste nevěřili, kolik toho sní. To je strašný. Zúčastnili jsme se i jednoho natáčení filmu. Kamarádky z oddílu natáčeli film. Já ani nevím, jak se to jmenuje. Jo, Já jsem byl otec nevěsty, prosím pěkně. a já byl oddávající. Takže si to můžete namyslet, že to bylo o svatbě. Ale ten film nebyl jenom o svatbě. Jenom my jsme účinkovali tady v té části. Ano. Bylo to velice vtipné natáčení, jako většina tady těch našich videí. Tolik, co se to nepovede. Plánujeme vydat i video, kde vám to všechno ukážeme. Ale to bychom vydali spíš jako speciál, protože u toho fakt se pobavíte. Ano, to můžu potvrdit. Už je čas se rozloučit, už jste se o soustředění dozvěděli hodně věcí. Možná až trošku moc, než jste si měli dozvědět trošku víc. Pokud se vám naše video líbilo, tak můžete dát odběr a zanechat like a můžete ho klidně i sdílet. Budeme za to moc rádi. Čau! Čau.